jsou staré VHS kazety z Případy tady v té skříni. Ano, to je takový můj soukromý trezor. Ještě z doby, kdy se vlastně natáčelo na VHSky. Mámy. My jsme našli ten materiál. Vypadá to, že jo? Jižní Čechy, středa 28. června 2006, poslední dny školního roku. 46-letý muž zoufale nechává vyvolávat svou ženu Janu v obchodním centru v Českých Budějovicích. Odešla prý vybrat peníze z bankomatu a přestože na ní čekal s naplněným košíkem, už se nevrátila. Ani opakované hlášení nevede k návratu ženy a tak se jí její manžel Jiří vydává hledat. Obvolá děti, příbuzné, známé, navštíví manželčiny rodiče, ale vše bezvýsledně. Druhý den přijde na českobudějovické místní oddělení policie, aby nahlásil její zmizení. Vzpomínám si, jak to začalo. Začalo to vlastně tím, že ten pán Jiří v podstatě přišel na obvodní oddělení oznámit, že pohřešuje svou manželku, kdy měl línu za nehty a špinavý kolena. Což bylo takový zajímavý. Kriminalista Radek Interholz měl tehdy informace přímo od kolegů a ti se mu svěřili, že mají z oznamovatele zvláštní pocit. Jenže zmizení oblíbené učitelky základní školy pouhé dva dny před koncem školního roku a těsně před plánovanou dovolenou s kolegyněmi mohlo mít mnoho důvodů a všechny bylo potřeba prověřit. Vyšetřovatelka Renáta Miková si připomíná hektické začátky pátrání po pohřešované mámě tří dětí, které by tak náhle sama určitě neopustila. Provádělo se samozřejmě šetření ve škole, kde učila, tak se vyslýchali vlastně kolegyně, jestli neměla nějaké trápení, jestli někdo nevyhrožoval, jestli neměla nějaké sebevražedné sklony a podobně. Dále se provádělo šetření u jejich rodičů, protože samozřejmě komu by se člověk svěřil s něčím, když ho něco trápí. Takže dělalo se těch úkonů strašně moc, ale víceméně to k ničemu nevedlo. Kriminalisté ale zjistili, že paní Jana se s manželem Jiřím rozváděla a s dětmi už nějaký čas žila v malém bytě, který jí poskytla škola. V té době už také měla přítele. Manžel Jiří na policii dokonce vyslovil domněnku, jestli s milencem neutekla a nebo jestli ji někdo neunesl, když vybírala peníze z bankomatu. Ani jedna jeho verze ale nezněla příliš pravděpodobně. Samozřejmě se dělalo šetření i v tom obchodním centru, kdy se nechali stáhnout kamery, jestli tam vychází, popřípadě jestli nevychází s někým úplně jiným, ale vzhledem k tomu, že na kamerách nebylo nic podezřelého vidět a naopak byl tam vidět jenom, že do obchodního domu vchází on sám a vystupuje vlastně z obchodního domu sám, takže už z toho bylo zřejmé, že něco tam neklape. Pochybnosti kriminalistů a fakt, že žena zmizela beze stopy, vedli tým Renáty Mikové k dalším úvahám. Jak rodina, tak známí párů shodně popisovali, že manželé spolu neměli dobré vztahy a že jablkem sváru byl objekt bývalého mlýna. Na romantickou usedlost zaměřila vyšetřovatelka Renáta svou pozornost od samého počátku a místo se mělo stát dějištěm zásadních okamžiků případu. Jsme pár kilometrů za Českými Budějovicemi, kde přesně? Jsme v obci Římov a tady po téhle silnici, když půjdeme, tak kousek a tady vidíte vlastně zadní vrata do objektu mlýna. Ten mlýn vypadá jako velký objekt. Oni tady bydleli? Ano, oni tady bydleli do roku vlastně 2002, než přišli povodně, kdy byl mlýn vytopený. Přestože pohřešované Janě patřil mlýn už před svatbou a byla tedy jeho výhradní majitelkou, Jiří T. se ho za žádnou cenu nechtěl vzdát. Stále v něm bydlel a polorozpadlý statek zveleboval. V rámci probíhajícího pátrání po své ženě ale kriminalistům umožnil, aby se na místě porozhlédli. Ty kluci pátrači prostě přišli s tím, že to tam smrdělo po savu a po pepři. Což je samozřejmě věc, která zaujme,
kor, když je to starý statek, kde teda jakoby se nepředpokládá a není tam žádný sociální zázemí v té staré budově, tak se nepředpokládá, že to savo by se tam tak často používalo a ten pepřuž vůbec ne. Že? On se choval jak? Až neuvěřitelně klidně. Byl klidný, v podstatě působil tak, jako že si prostě plní ty svoje základní povinnosti, jaký má, to znamená, staral se tam o ty děti, bral si je tam prostě dle možností, je tam měl téměř pořád, dalo by se říct, jezdil s nima nakupovat, jako kdyby se nechumilovalo. Protože se nám pan Jiří opravdu nezdál, tak jsme ho sledovali a vlastně při tom sledování bylo zjištěno, že pan Jiří zejména v nočních hodinách vyjíždí svým autem z objektu mlýna a rozváží po okolních popelnicích vlastně v Českých Budějovicích nějaké věci. No jednoho krásného dne vyvezl dva kufry, vyhodil je do popelnice před panelovým domem, kde bydleli její rodiče. Tam jsme zajistili ty věci, ty kufříky, tam byly exkrementy a samozřejmě její oblečení a známky krve v podstatě na tom oblečení. Takže jsme to poslali na kriminalistickou expertizu. Tam se potvrdilo, že ta krev je na tom oblečení její a že to je oblečení, vlastně, v kterém odjížděla ten den, kdy se měla ztratit z místa toho současného bydliště. Podezření kriminalistů, že Jiří T. má se zmizením své ženy něco společného, se od tohoto momentu rovnalo jistotě. A protože ze mlýna začal po nocích vyvážet i hlínu a stavební suť, ve které kriminalistický technik objevil hnilobné červy, obávala se vyšetřovatelka Renáta Miková, že Jiří T. se možná snaží zbavit mrtvoly. Státní zástupce vydal rozhodnutí o vzetí do vazby a Jiří T. byl 17. července skutečně zadržen. Zatímco ve vazbě mlčí, začínají probíhat důkladné domovní prohlídky, kterých se odmítá účastnit. Dne 18. července 2006 v 06:45 je zahájena domovní prohlídka prováděná v objektu Jiřího v obci Římov. Ta domovní prohlídka trvala přes 3 týdny v kuse, kdy jsme tam vždycky ráno přijeli v počtu 30 až 40 lidí. Dostali jsme úkoly, kde bude pátrat a pracovalo se tam takhle do večera, vždycky do 8 hodin. Pak tam nastoupili kolegové z obvodních oddělení, kteří se střídali, aby vlastně objekt se střežil nepřetržitě. Nejprve se prohledával ten obytný prostor, kde bylo teda zajímavé, že jsme našli rozečtených několik detektivek. V některých detektivkách měl i podtržený pasáže, takový zajímavý pasáže. Jako? Jako bylo třeba, jak postupovat s mrtvolou, jak ji odklidit a tak podobně. No, v některých detektivkách toho popisují trošku podrobněji a to on si ty pasáže jakoby zaškrtal. Stejně tak měl zaškrtaný pasáže, kde jakoby zmáct psa při hledání stopy a tak podobně. Kriminalista Radek Interholz vzpomíná, že si knihy tehdy v týmu rozdělili a snažili se najít indicie, které manžel Jany mohl využít při ukrytí těla své ženy. Vše napovídalo skutečnosti, že hledají na správném místě a všudy přítomný pepř a dezinfekce je v jejich tušení ještě ujišťovali. V tom místě strašně smrdí penetrace, Vankr. Vašichu, máme rakusový papírek. V přízemí hospodářských budov mezi navezenou stavební sutí, harampádím, hromadami dřeva a změtí trubek a kabelů tým kriminálky opakovaně nalézá krabice s chemikáliemi a dezinfekcí a balíčky s pepřem. Kopání v rozsáhlém objektu ale zatím nepřináší žádné výsledky. Navíc to, že některá místa jsou savem a pepřem doslova zamořena, stěžuje práci policejním psům. Přesto opakovaně vyštěkávají zasypaný výklenek. A tam kriminalisté objeví další zásadní důkazy proti panu Jiřímu.
už asi třetí pes nám štěkal, tak jsme začali z boku tam kopat. A vlastně vykopali jsme rozebraný mobilní telefon paní Jany. Vykopali jsme tam její obuv a části oblečení. To byl okamžik zlomu a kriminalisté se rozhodli prozatím mlčícímu Jiřímu T. při výslechu postupně předložit důkazy, které proti němu mají a které svědčí o tom, že lže. Získával prostor v rámci toho výslechu k tomu, aby si rozmyslel, jak nám odpoví na ty další otázky. V celku jako z toho psychologického hlediska jako docela dost dobře připravený na všechny možné alternativy. Po několika hodinách předkládání důkazů Jiří T. konečně promluví. Stala se prý nehoda a jeho žena nešťastnou náhodou spadla ze žebříku v Římovském mlýně. Manželka za ním přijela, on tam pracoval, vylezla za ním po žebříku a nešťastnou náhodou z toho žebříku spadla a spadla hlavou na kámen. Takže on se vám přiznal, že manželka je mrtvá? Přiznal se v tu chvíli, že manželka je mrtvá, že nevěděl, co má dělat. Měl strach, že ho budeme podezírat, že ji on ublížil a nenapadlo ho nic lepšího, než manželku naložit do auta a odvést. On slíbil, že nám ukáže místo, kde vlastně manželku zanechal, takže kolegové s ním jeli autem a on stále přemýšlel, kde to místo vlastně je. Jiří T. se ale v autě stále nedokáže rozpomenout. Prý si jen pamatuje, že tělo uložil někam k vodě. A tak s kriminalistickým týmem jezdí dlouhé kilometry okolo přehrady. Takže někde tady, říkejte, kde to asi tak bylo. Mělo by to padnout tady někam na tu stranu. Někde tady v těch místech. No. Tady, jo? Tady, no. Někde tady v tom kusu, ale já to neřeknu přesně. Dobře, tady odsaď sem dolů do ty zatáčky třeba? No, já to neřeknu. Prosím? Já to nevím přesně. Jasně, jasně. Někde jsem jel a když jsem si všiml, že nikde nic nejde, tak jsem to rychle prostě... Ano. Já to nevím. Nevadí, jistě. Třeba kdybych to projel, ale to je nesmysl. Tak a pane, o to jsme tady my, aby jsme to prošli a pokusili se najít. To nemusíte vyprocházet. A najednou jsme přijeli na most, který vede přes Římovskou přehradu a on zhruba v polovině mostu řekl, tady to bylo. To je tady ten most? Tady ten most. Dobře, a teď říkejte, pojedu pomalu, ano. Kde jste asi zastavil? Já to nevím přesně, kde jsem zastavil. No asi tak. Nevím, tak uprostřed někde, já nevím, opravdu nevím. Uprostřed. Nevím, jak jsme daleko dozadu. Já tam nevidím. Tady je tak asi prostředek a... Tady asi prostředek, dobře. Uprostřed mostu zastavila dvě auta kriminálky a Jiří T. měl Renátě Mikové a jejímu týmu ukázat, odkud svou mrtvou ženu hodil do přehrady. Po chvíli rozhlížení a naklánění přes zábradlí mostu přišel s ohranou písničkou. Takže ukažte. Takhle se jí dáma na tu stranu nebo na druhou? Tady jak jsem přijel, tak kde tady jsem jí hodil. Já tam nikam nevyskočím, nevím zdržet, já nikam na inspekci. To je v pořádku. Já to nevím, někde, jestli třeba kus dál, tamhle, on to tady je všude stejný, já vám to neřeknu. Já si to nic nezapamatuju. Jak jste jenom překulil, nebo nějak jste do ní strčil, nebo jak to proběhlo? Já jsem ji vzal a hodně jsem ji přesto, no. Přesto, no. Do jaké vzdálenosti si pamatujete, jak asi? Co? Do jaké vzdálenosti jste ji mohl hodit? Jak do jaké vzdálenosti? Jak daleko, jak, nebo jenom jste ji překulil přes... Zase ji švihnul se s ní, nebo jste ji jenom tady překlopil? Jak bys ji švihnul, jak to nejde švihnout, teď... Normálně jsem ji prostě nějak...
chytil, nějak jsem jí vzal takhle uprostřed a přesto, no. Jiří T. na otázky Renáty Mikové ještě popsal, že jeho žena měla v tu chvíli na sobě tričko a kraťasy, do kterých se prý po příchodu ze školy převlékla. V zápětí s pohnutým výrazem v obličeji klesl u zábradlí mostu na kolena a rozehrál nevídané divadlo. Takže se můžete zvednout a pojedeme. Můžem? Můžete ještě chviličku být? Prosím? Můžete ještě chvilku být? Takže pojďte. Minutu? Jo, minutu, jo. Tak minutu, jo. Já vám nikam neuteču, můžete mě pustit, já jsem nejednou. Šetření bylo ukončeno v 09 14 minut. 19. července 2006. Poté byl pan vyzván, aby nasedl do služebního vozidla a požádal o minutu piety za svoji manželku. Já nevím ani to místo, kde byla přesně, kde jsem to udělal. Takže pojďte, odjedeme zpátky. Ještě ten den se na Římovskou přehradu sjeli policejní potápěči a psovodi se speciálně vycvičenými psy. Hledání v zakalené vodě pod mostem v okolí pilířů probíhalo hodiny bez úspěchu, dokud psy nezačaly opakovaně štěkat na jednom místě. Ve vodě se ten mrtvolný pach šíří drchtyřovitě ze spoda nahoru vlastně do šířky, takže ti pejsci v době, kdy cítí ten nejsilnější pach, tak začnou štěkat. Potápěči na tomto místě skutečně objevili tělo. Jenže když ho vyzvedli, ukázalo se, že se jedná o mrtvolu neznámého muže připoutaného k traverze. Později se zjistilo, že je to Roman Horáček, dvojnásobný vrah, který si ale svůj trest už odseděl. Jeho vražda zůstala nevyřešená dodnes. Jiří T. zatím v klidu čekal ve vazební věznici na výsledky rozsáhlé pátrací akce v přehradě a jejím okolí, která ani po dvou týdnech stále nevedla k nálezu těla jeho ženy. Vyšetřovatelce Renátě Mikové se ale na začátku srpna roku 2006 naskytla neopakovatelná příležitost, když ve věznici dozorovala návštěvu sester pana Jiřího. Ty ho totiž na jeho otázku ohledně mlýna uklidnili, že je tam všechno v pořádku. Já jsem toho vcelku využila a po té návštěvě jsem mu říkala, že stále probíhá domovní prohlídka, které mohl být přítomen, ale nechtěl, a on na to zareagoval tak, že by teda chtěl. Pamatuju si úplně přesně, byť je to tolik let, že to byl tenkrát čtvrtek a já jsem domluvila, že teda hned v pátek je možný, aby se tam měl podívat, že zařídím vyzvednutí ho z věznice, eskortu a že ho tam kolegové přivezou. Renáta Miková si byla jistá, že Jiřímu záleží na mlýně víc než na čemkoliv jiném. Věřila, že když po příjezdu do Římova uvidí, jak důkladně se tam kope a bourá, neunese to a začne vypovídat. V pátek 4. srpna přijel Jiří T. s policejní eskortou do Římova a starými vysokými vraty prošel na dvůr. Tam spatřil 20 kriminalistů s krumpáči a lopatami a bagry bořící zdi jeho milovaného mlýna. To bylo to nejvíc, co asi zlomilo. Jo? Rozebírat mu tam to jeho dílo, který on leta budoval, viděl, jak vlastně mu tam bagřík vykopává v podstatě skoro i základy a bourací kladivo, jak mu tam navrtává zdi, který on přizdíval. To bylo asi to rozhodující, co se v něm zlobilo, když zjistil, že vlastně za prvý nedáme pokoj a dokud ji nenajdeme a za druhý vlastně mu tam zdemolujeme kompletně to jeho dílo. Z hůru zůstal koukat a říkal, jestli to můžu přerušit. Já jsem říkala, že můžu, ale že musí být nějaký důvod, abychom to přerušili.
a on mi požádal, že by si promluvil s obhájkyní a že bude vypovídat. O 3 dny později, za vytrvalého deště, eskortovala policie Jiřího T. po poradě s advokátkou na římovskou usedlost podruhé. Vypověděl, jak za ním manželka Jana přijela 28. června do Mlýna a jak se hádali kvůli jeho rozdělení. Vylezla za ním po žebříku do patra a on do ní v rozčilení strčil, až spadla z několika metrové výšky. Na zemi pak v útoku pokračoval a vsteky bez sebe jí do hlavy tloukl cihlou tak dlouho, dokud se nepřestala hýbat. Při té výpovědi bylo zvláštní ještě to, že se přiznal vlastně k tomu, že paní zalepil oči a zalepil pusu, aby vlastně ta její duše zůstala tam s ním v tom mlýnu. Jiří T. nejdříve kriminalistům ukázal první místo, na které svou ženu pohřbil. Tak tady v tom místě asi tak, ale v úrovni, já teďka to nejsem schopný. Když vezmeme, prostě že tady je vlastně, tady byla zeď, tak, jasně, tady no. Je ta zeď. Tu jste neměli bourat, to se ten barák rozsype. On se stejně rozsype, tady už to tady stojí na takovým kousku. Takže zhruba tady v tom místě, jak je roh tý zdi, tady byla vyzděná příčka, kterou jsem zboural v pondělí odpoledne. A první místo mojí manželce, jako na který jsem položil svoji manželku, tak to je tady, já bych řekl, že zhruba v úrovni takhle hrudi asi tak. On tam v té době bydlel vlastně s dětmi, které si hrály na tom dvoře, a on začal mít obavy, že děti ucítí ten smrad, a proto vlastně po nocích vykopal v prostoru jednoho toho přístavku díru hlubokou, asi 2metrovou, do které vlastně z toho jednoho místa paní přenesl v těch igelitových pytlích do toho druhého prostoru. A pak jste ji teda přenesl, takže si nám ukážete. Už to místo chci. No, pak jsem ji přenesl, tady jsem ji vyndal a šel jsem tam tudy po žebříku. No a nějak jsem ji držel takhle, protože nechtěl jsem si ji házet přes rameno, a ono jak byla kluská, je to teda hrozný o tom mluvit, tak mi občas prostě jak jako vyklouzla dolů a já jsem vždycky chyt a zase znova šel jsem si dál, jo. Ještě jednou, jestli mi ukážete to místo teda. Je tadyhle u zdi těsně, jako zeď je tam volná v té jámě a je to těsně u těch oken, jestli si pamatuju správně, tak jestli zhruba takhle tady. Zhruba, jo. A je teda hluboko stežkali, jak asi? Já asi 80 cm. A v poloze teda jste říkal? Skrčenej. Takhle skrčený. Takhle nějak. V čem je uložená? V čem je uložená? Jako zabalená. Je zabalená ve 2 vrstvách igelitové folie. To nemusím říkat, to přece uvidíte. Musím to říkat? Abychom viděli, co najdete balík takový skrčený. Renáta Miková si v tu chvíli připomněla, jak cynický výstup Jiří T. před pár týdny sehrál na mostě Římovské přehrady, kde žádal, aby svou ženu mohl uctít minutou piety. Nyní zcela chladnokrevně popisoval, jak s jejím tělem naložil. Říká ale tentokrát pravdu. Kriminalisty čekalo v temném a vlhkém sklepení několik hodin kopání. Hloubce zhruba 70 cm byly nalezeny první kusy igelitu černého a bílého a bude nadále pokračováno v hloubení. Jáma je v současné době široká 80 cm. Dlouhá 1,20 m a hluboká 70 cm. Po 2 hodinách kopání se kriminalistům z hluboké jámy skutečně podařilo vyzvednout tělo zavražděné ženy. Tak. Na místě je přítomen soudní lékař, pan doktor Vorel. Bylo domluveno, že celý nález z igelitového pytle se rozbalí až na
pevně a soudní pitva bude nařízená policejním komisařem správy Jihočeského kraje na zítřejší den na 8 hodinu ráno. Po odstranění igelitů z těla se ukázalo, že Jiří T. své manželce ústa i oči skutečně omotal lepící páskou a pitva dále potvrdila, že svou ženu ubil opakovanými údery těžkým předmětem do hlavy. On teda vlastně vypovídal jenom proto, aby se nerozbořil ten mlýn? Přesně tak. Jenom proto, aby zůstal vlastně mlýn zachován, protože si asi bláhově myslel, že jednou se tam vrátí. Měl takový k němu vztah. Já tomu na jednu straně rozumím, protože to bylo opravdu místo pohádkové. Ale na druhou stranu to, co udělal, se nedá pochopit. Připravil vlastně děti o matku, děti ve škole o báječnou kantorku, rodiče o dceru. On si musel myslet, že je chytřejší než vy všichni. No tak samozřejmě. On si myslel, že nás převeze. On byl o tom bytostně přesvědčený, že nás převeze. A že ho nikdo nikdy nedostane. Jiří T. byl nejprve krajským soudem odsouzen k mimořádnému trestu a za mřížemi měl strávit 18 let. Vrchní soud ale toto rozhodnutí změnil, protože se nedomníval, že by vraždu své manželky plánoval a uskutečnil ji ze zjištných důvodů. Nakonec si tedy Jiří T. vyslechl rozsudek, který ho do vězení poslal na 15 let. Pozůstalým i kriminalistickému týmu nezbylo, než se s konečným verdiktem smířit, i když s ním nesouhlasili. Trest si Jiří T. odpykal a v současnosti je opět na svobodě.